Kolo, prosím. Tam je nějaký domeček. Kokojedy nebo se jmenuje? Konojedy. Ne kokotjedy. Pěkný srom, viď? Nevím, jestli ten výhled do toho kraje. Tak na letně. Bylo dobrý, kdyby jen narypnul, tak by se mohl zastavit, víte, dát nám nějaký ty špekáky. Kdyby si k tomu udělal tu žlucou hmotu, omašenou, hele, a máme oběd úplně perfektní. Jo. A hlavně se hodně najíš, to je jako výhodu. Hele, trochu se nic s kostelem, to je perfektní. Jsi tam drbě ptáka, nebo co? Já nevím. Jestli Pavel si něco zkapsí. Pěkný, viď? No. To je pěkný. To je pěkný. Takový uličky, viď? No, sem bych jezdil. Podzim, když už letěl, začne podzim. Jak jsem říkal, pětina pokutu v přírodě. Se dělal? Schazoval listy ještě před prvním listopadem? No, pokud ten výlet. No. To tam zrovna nemám otočený. Já už chci překupit, ty se mě se tady jsou docela upravený, podívej. Tam byla někdy mezi slmama skovaná nějaká ta s kočárkem. Je to mokrý tady? To není z mlhy, se podívej, tady jsou louže. Tak to lilo, no. Na děti hlasil jenom vítr. Ne, včera pršelo. Jo? A u nás taky? No, trošku. Trošku, mám tam vložku. Jsem nic neviděl chvíli. Viděl jsi, jak jsem nic neviděl? Jo. Nic to neviděl, jenom já to viděl, že jsem nic neviděl. Ale kamera vidí furt, tady jsem tady fotil. Víš, tady máme tmu a kamera na tom dobře. Samozřejmě, no. To by nebyl on. Kdyby se nehrál aspoň. Zase rybníček, krásný. No jo, srdce šampion. Zalzený autíčko.
objednali to počasí. Mhm, asi jo. Tak mu to vyšlo teda. Dobrá objednávka. Je vidět, že to dělají profici. Měl bych táboře, co nám tak nevyšlo. No ale zase, oni za to nemohli. No nemohli, no. Tak přes ten to ještě šlo a pak ty kapely, no. Na silnici. Kostelec na Čičolu. No, kostelec na Černým lesi, no, tady se dělají ty srazy. No, jak víš, jsou to černý, že tam čel, takže to červený. No, fialový. No, se podívej. To je spíš červený ten les. Žlutej a červený, než černý. Možná no, zase přidal. Tady je co? Kostelec na Čičolu 5, Praha 35. Blízko u naší matičky Prazy. Prazy. Pěkný. No tak jsme nejeli, no, přes ty, jak to říkali ty. To už tam můžeme dojet, ne, za nima. Říhčany nebo? Tak daleko od Říhčany jsme. Já nevím. Takže Praha 35. Já vím, ale co? Křičany si jsou ještě někde blíž. Jede tam Kulaš, jo? Tam je, ne? Kolař. To je Kulaš. Tady. Tohle myslíš? Ne, tady z té strany. My máme taky svýho, jo? Jo. A bliká mu prdelka. Osvícený a bliká i ve dne. To je slušnej kolař. No, to bliká kolo, že jo? No. Ale že si to jako myslí, jo? Že ví, že je to tady... A teď jsem pochopil, proč je to ne červený les, ale černý. Je on to ví, že to je černý, že tam je tma, tak si tam to zapne i ve dne blikačku. Pak máš takový ty pacholky jako u nás, který po změ jezdí bez blikaček. Rybníka bez vody. Vypuštěnej taky. Co? Taky je vypuštěnej. By to měli trošku vyčistit, když to takhle vypustí. Měli no, nemůžeš to zase peníze vyčištění. A v jádru, vem to stejně jako ten náš domácí, jo. Málo platí ryby. Není na to. Tak proč by to čistili? Vyčistit jim barák. To je pěkný. Tady je nějaký větší jezírko. Zase všichni lidi tady Praha. Krásný baráček. Růžovoučky, to je určitě pro ženský. A kuličky na nohu. To je paneláky. To jsou stejný domečky, no. Dobrý večer. Kostelec, zase nějaký kostelec. Tam asi jedeme. Na kostelce? Jo. Že jsem nevěděl žádný pořádný hřbitov. Tam je, tam je žrádlo někde. Mhm. Oni asi budou vidět nějaký po cestě žrádlo, ne? Nebo nebude? No asi jedeme někam do nějaký restaurace. To je ona, než jsem to vždycky skončí tím, že končíme někde v jídlo. No, tak je to tady někde asi. Připravo, pak dobrý. To kultury, to... Ten tam? Asi. No tak budeme tady taky blikat, když bliká před náma, že jo? Když se na celé vypadat. Ono bude blikat, on to vypíná. Tak budu blíkat. Nevadí, že bude fifinka sát na slunci. Ale tady asi by asi půjde.
To měli kousek blíž jes. Ale tady kdekoliv někde prostě zaparkuje. To je jedno. Aby tu projeli auta. Co říkal? Že tady kdekoliv zaparkuje. No. Já bych však všechno měl. Vše na hovno. No projeli, co auto? Projeli, to je v pohodě. Hele, já to vypnu.